Já mám sokol spojený hlavně s dětstvím a potom s jinožstvím a vybaví se mi to cvičení nejvíc. No, Žižkovská tělocvična. Únava velká, ale krásná. No, tak mě se vybaví dětství. Protože jako dítě jsem chodila do Sokola, byť paradoxně, tedy vlastně už Sokol neexistoval. Sokol, to byl můj pradědeček Václav Červený, buditel a velký patriot. To bylo to, čemu se dnes módním slovem říká občanská společnost. Protože Sokol neznamenal jenom to cvičení. Protože Sokol, to je přeci to heslo ve zdravém těle, zdravý duch.